Dobrý den, já jsem Mirek a rád bych vám představil další lampičku od společnosti Solite. Jak vidíte, je plně nastavitelná. Má protiskluzovou podložku a zapnete ji stisknutím tohoto dotykového spínače. Vybrat si zde můžete z 5 různých tónů barvy, a to od studené bílé přes neutrální bílou až po teplou bílou. Navíc si zde můžete ovládat jas, a to přejezdem po této dotykové lištičce. Vidíte? Přechod je naprosto plynulý. Velkou výhodou této lampičky je, že si přímo z ní můžete nabít svůj mobilní telefon. Stačí zapojit tento USB kabel, který je součástí balení, a už nabíjíme. Tato lampička je k dostání ve 2 barevných provedeních. V černé a v bílé variantě. Nezapomeňte odebírat náš kanál a mějte se hezky. Naschledanou.